Nikdo ho už nikdy neviděl. Nikdy nevychází. Někdo tam pracovat musí. Je to záhada a záhadou to zůstane i dál. Když si dětské srdce něco přeje, štěstí rádo naslouchá. Ty jsi našel poslední Wonkův zlatý kupon. A to, co bylo dlouhé roky zapovězeno... Proč jste najednou továrnu otevře? Abyste si ji prohlédli, ne? Otevře brány do světa fantazie. Továrník nemůže mít žádné závazky. Jde za svým snem a neohlíží se na následky. Karlík a továrna na čokoládu. Dnes večer na Nova Cinema.